Milí diváci, vítám vás v Aqua Palace Hotel Prague a mým hostem je pan ředitel Miroslav Bukva. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. Proč se nacházíme v těchto prostorách? My jsme tu totiž opakovaně hosty, spokojenými hosty s naším školením Facility Manager a vlastně to pětidenní certifikované školení právě skončilo. Opět jsme byli spokojeni. A já bych to chtěla zopakovat hlavně proto, že jsme tu byli hosty i v době covidové. Hotel a personál perfektně zvládl všechno to, co jsme potřebovali, všechna hygienická opatření. Byli jsme hosty na terase, byli jsme hosty v babím létě, takže se to dalo všechno zvládnout. Ale teď už k těm lepším časům, protože vy tedy kromě takovýchhle malých kurzů máte i velké kongresy, ale samozřejmě asi diváci všichni vědí, že jste vlastně v přímém sousedství nebo v nějakém spojení s výjimečným evropským akvaparkem Aqua Palace Čestlice. Jak se vlastně takovýhle hotel má sezónu a mimo sezónu? No tak Aqua Palace Hotel Prague je pořád jenom hotel. Nicméně má obrovskou výhodu a to je právě zmíněné propojení s akvaparkem. A díky tomu my máme sezonu v podstatě pořád. Jak jste naznačila, my jsme hodně zaměřeni na rodiny s dětmi. Snažíme se uspokojit hlavně ty děti, protože když je spokojený host, tatínek, tak ten je spokojený, když je maminka spokojená a maminka je spokojená, když jsou děti spokojený. Takže tam je jasný, že máme spousty aktivit pro ty malé děti. A tento segment, tato klientela k nám přijíždí především o víkendech, o prázdninách, Vánoce, Silvestr. A naopak všední dny my vyplňujeme naší korporátní klientelu, kde tady pořádáme firmní akce, kongresy a konference, právě s kterou máte zkušenost vy. Já jsem se vlastně, když jsem se dívala u vás na stránky, tak vy tam máte den otců, den maminek, den rodiny a dílničky pro děti. A je těžký skloubit hotel, když vlastně chcete být zároveň kongresová turistika a zároveň teda takhle přátelský rodině a záleží vám i na těch dětech? Jak je to těžký to skloubit dohromady? Tak snad to není moc těžký. Jak jsem již řekl, ono se to krásně doplňuje, že většinou ta kongresová klientela přijíždí ve všední dny a ty rodiny s dětmi přijde, že i když mají volno. Samozřejmě občas se to trošičku kříží. Možná jste si všimla v našem lobby, že máme tam dopravní značku zákaz vjezdu na koní. Ano, to je výborná značka. To je právě pro ty malé děti, které to úplně úžasně respektují. Protože oni jezdí na takových těch plyšových koníčcích v lobby, hrozně se je to baví, ale aby nám nevyžděli do restaurace, případně do kongresu, tak tam máme tuhle značku a musím říct, že mě překvapilo, jak ty malé děti respektují tuto dopravní značku. Možná víc, než by respektovali ty maminky. No, samozřejmě. Když už jsme zmínili vlastně to sousedství Aqua Palace Čestlice, protože každý hotel vlastně chce mít nějaký svůj rukopis. Propisuje se i tady to sousedství nebo ta symbioza třeba do vašich pokojů nebo do interiéru vašeho hotelu? No tak určitě, protože díky akvaparku jsme opravdu výjimečný hotel. A taková ta tématika vody se propisuje, jak jste zmínila, i do našich pokojů. A asi nejúspěšnějším příkladem jsou naše pirátské apartmány, už ten název. Je tam tématika toho pirátství, tématika vody a je to přesně pro ty rodiny s dětma. A je zajímavé, že do tohoto apartmánu se vyjde až 7 lidí, až 7 vlastně rodiče, rodina. Babička i s dětma, všichni se tam vyjdou a můžou být spokojení. Já jsem viděla, že vy máte během roku i řadu nějakých akcí, které jsou, vyfoťte se u nás v hotelu a můžete vyhrát a podobně. To jsou věci, které třeba ty hosty přilákají, nebo je to jenom takové zpestření? No, mluvíme o sociálních sítích a my opravdu se tomu hodně věnujeme. Já jsem, než jsem nastoupil do tohoto hotelu, tak jsem pracoval dlouhá léta v kongresovém hotelu a upřímně řečeno, asi žádný organizátor mezinárodního kongresu to nebude organizovat v hotelu kvůli tomu, že mají hezký Facebook. Zatímco u nás ty rodiny, ty jedou do hotelu, o kterém vědí, že se tady něco děje, že tady život. Právě ty dílničky, které my připravujeme pro děti, pro rodiny, to je obrovský plus právě pro ty maminky, kteří sem přijdou, sem celá rodina, užívají si, ale přitom můžou ty děti takzvaně odložit na ty kreativní dílničky, kde máme animátory, kteří s těmi dětmi dělají všechno možné. Děti mají radost, zabaví se a rodiče si tak trošičku odpočinou, mají tady relax v našem hotelu. Už jsme zmínili, že jsme teď snad možná v lepších časech, protože vy jste
když to řeknu, přežili covidovou dobu a bylo to určitě složitý. Nicméně teď jsme v době vysokých cen energií. Jsem ráda, že vám nezmizel úsměv z tváře, ale jak je složitá ta současná situace, ta současná doba pro hotelnictví, kdy jste si mysleli, že už se konečně nadechnete a přišla v podstatě další rána? No, situace je opravdu velice složitá. Já jsem se zrovna vrátil z hotelové konference, kde jsem se dozvěděl, že celá řada hotelů to prostě neustojí. My i díky naší společnosti, my díky majitelům to ustojíme, ale je to pro nás velice náročný. Během covidového období jsme se naučili šetřit a opravdu celou dobu šetříme na maximum, takže teď, když dostáváme výzvy šetřete ještě víc, tak asi už nevím, kde bychom víc šetřili. Ale my se snažíme neomezovat naše klienty, protože ty rodiny s dětmi, pokud bychom opravdu snížili například teplotu vody na 25 stupňů, tak nedovedu si představit, že by rodina s dětmi se zachtala v 25 stupních. Takže z toho důvodu my jsme neomezili vytápění. Kolik máte teďka v bazénech? V bazénech máme 30 stupňů, vlastně jako normálně, je to náš standard. A myslím si, že to je dobře. A i díky tomu máme docela hodně velkou poptávku v této době. Takže nechceme omezovat vlastně standard a komfort pro naše klienty. My jsme si dokonce i spočítali model, podle kterého, kdybychom zavřeli, abychom ušetřili, tak by to bylo pro nás daleko náročnější finančně, protože je tady strašně moc fixních nákladů, které prostě převyšují ty úspory a je lepší nechat to otevřený. S tím asi souvisí jedna otázka. Vy jste v době covidu vypouštěli bazény nebo jste zachovali status quo a čekali jste a modlili jste se, že se otevře? Tak během covidu se vypouštěly bazény, ale bylo to vlastně poprvé v historii hotelu, co se to vypouštělo. Více s tím má zkušenost vlastně paní ředitelka z akvaparku, takže hotelu se to moc netýkalo, ale ono to mělo samozřejmě plusy a mínusy a potom už se to od toho ustoupilo. Vy už jsme trošku tady zmínili nějaké propojení, ale vy jste s akvaparkem, jste vlastně samostatná jednotka, vy jedete prostě hotel jako standardní hotelový provoz. My jsme tady vlastně dvě společnosti, je to akvapark a hotel a je to především daný tím, že každá ta společnost má trošičku jiné zaměření na klientelu. Akvapark je cílený především na Prahu a její okolí, prostě na všechny ty, kteří přijedou, vykoupou se a jedou zpátky domů. Zatímco hotel je orientován především na zahraničí, respektive na okraje České republiky a na Moravu taky, kdy hosté už se nestihnou vrátit domů a musí přenocovat. Takže ten marketingový záběr je trošičku odlišný, ale samozřejmě oba dva subjekty. Jednak jsme fyzicky propojený můstkem, že vlastně se z hotelu dá projít i v župánku, i když venku sněží, prší, se dá přejít přímo do bazénu. A hlavně jsme propojený stejnou společností, protože spadáme pod, jak se říká, deštník SP Group. Jaký podíl je zahraniční klientela v hotelu? Tím se právě také hodně lišíme od akvaparku, kde převažuje česká klientela. V akvaparku 3/4 hostů jsou zahraniční návštěvníci. Dobrá, pane řediteli, já vám děkuji za rozhovor. Přeju vám, abyste ustáli tu současnou situaci energetickou s cenami, aby se k vám návštěvníci rádi vraceli. Musím říct, že za nás my se rádi budeme určitě vracet, protože jsme tady mnoho let a mnoho let jsme tady maximálně spokojení. Takže ať se daří, ať se vám daří zvládnout energii, ať se vám daří zvládnout zaměstnance a ať jste spokojen a pyšný na to, co tady řídíte. Mějte se krásně, děkuji. Děkuji moc, hezký den. Thank you.